Dobrý den, děláte nějaké programy i v menších skupinách? Účastnila jsem se posledního přepisu limbického otisku online a ráda bych se zúčastnila nějakého programu pro ženy. Nejlépe i osobně. Zažívám horší období života, jsem citově nedostupná a nedaří se mi s tím zatím nic moc dělat. Vaše videa mě zaujaly, doporučíte mi konkrétní program? Doporučím a moc ráda. A mám tipy, co by šlo dělat hned teď i ve smyslu programu a osobního rozvoje. A sice zanedlouho se mi rozbíhá program pro ženy, který je s mým provázením, je online. Ovšem já v tom kurzu jsem zapojená a reaguju na ty konkrétní ženy v té dané skupině, odpovídám na jejich dotazy průběžně a současně tam chodí inspirativní obsah, který je zaměřený na uzdravení vztahů k mužům. A ten kurz má svoji historii, on mu předcházel kurz Láska je tvůj zdroj, který také pořád mám nabídce a průběžně probíhá. A ten byl zaměřený na uzdravení vztahu k sobě, posílení vztahu k sobě, lásky k sobě. Nicméně ta druhá strana mince je vztah k mužům a to zahrnuje i vztah k tátovi, jaký byl ten táta v našem životě. Byl tam vůbec, byl tam fyzicky a pokud tam byl fyzicky, tak podporoval nás psychicky, byl tam opravdu přítomný. A jak? Věnoval se nám, nebo se nám věnoval tak, že na nás až moc tlačil a chtěl nás uvést do nějakého výkonu, jako by vychovával vlastně syny. A nebo tam byl prostě způsobem, který nás nějakým způsobem zraňoval. A nebo tam byl způsobem, který nás vyživoval. Zkrátka, je tam mnoho možností. A já musím říct, že co se týká vztahu k otcům, tak jak ženy, tak muži mají mnoho bolavých zkušeností. A přitom je to téma, které nás nějakým způsobem dál v životě ovlivňuje. A samozřejmě oba rodiče nás ovlivňují. A my někde v hloubi naší duše toužíme potom, aby nás máma a táta milovali tou bezpodmínečnou láskou, aby nás podporovali tak, jak bychom my si přáli, aby tam byli pro nás. Ale pochopitelně oni toho často nebyli schopní, protože sami neměli tu výživu ve svém dětství, kterou by oni potřebovali. No a potom se toho v jejich životě dělo hodně, že jo, vztahový tlaky, pracovní tlaky, další životní tlaky. A takže je úplně v pořádku nebýt tím ideálním rodičem. A to, že naše dětství neproběhlo učebnicově krásně, to není konec světa. A stojí za to s těmi tématy pracovat, tak abychom případné bolavé zkušenosti dokázali přetavit do něčeho, co nás posiluje a podporuje. A ten vztah s tátou je zajímavý i tím, že může do značné míry ovlivňovat i vztahy s dalším mužem v našem životě, výběr partnera, to, jaké nároky máme případně na muže ve svém životě, co od nich čekáme a naopak nečekáme. A na základě těchto často podvědomně uložených programů my máme tendenci si vybírat partnery, kteří mohou v něčem připomínat našeho tátu. A třeba i ve způsobu emoční nepřítomnosti. A nebo ne, nebo si naopak vybereme někoho, kdo je úplný opak našeho táty. A každopádně to téma táty do těch dospělých vztahů našeho života také zasahuje, má tam svoji roli, ať už větší, anebo menší. No a v tom uzdravování vztahu k mužům my pak uzdravujeme i vztah s našimi bývalými partnery, tak aby se ty vztahy opravdu uzavřely, aby to v nás už nehlodalo, aby to nebylo další bolavou zkušeností našeho života. Někdy je těžké ty vztahy uzavřít, někdy v nás vězí ještě po 5, po 10 letech. A to, co se nás dotklo v tom, co ten partner dělal, nedělal, co nám říkal. Jo, některé věty, které nám řekl, můžou být vepsané do nás, že si je přehráváme třeba ještě po 20 letech. A, nebo co nám řekli rodiče, taktéž. A tyhle programy můžou být naší součástí, ale zase neznamená to, že to je fatální, že by to tak mělo být do konce života. Důležité je vědět, jakým způsobem v sobě tyhle kapitoly uzavřít a osvobodit se od toho. No a v neposlední řadě vztah k mužům zahrnuje i vztah s partnerem, pokud nějakého v životě máme. A to je takový velké ohnisko
toho kurzu, na které se zaměřujeme, táta, ex-partneři, partner, no a pak taky mužská a ženská polarita, jaké jsou odlišnosti našeho prožívání, jakým způsobem si projevujeme lásku a náklonost. Tenhle kurz jsem tvořila pro ženy, které chtěly posílit vztah se svým mužem anebo nějakého muže najít a měli pocit, že stále nějakým způsobem naráží, že se jim to nedaří najít toho pravého, vykomunikovat s mužem, který je v jejich životě, to, co by potřebovali od něj, a nebo nějaké snahy o změnu, na které on vůbec nereagoval. No a co dělat, když nereaguje partner? No tak tu změnu dělám sama. A někdy, to je právě ta sladká zpráva v tom, někdy skrz tu změnu, co udělám v sobě, tím, jak já sama sebe změním, svoje myšlení, svoje prožívání, svoje rozpoložení, svoje očekávání, svoje vyzařování, ovlivní ty další lidi v mém životě. A tak dneska už můžu říct, že poté, co tenhle program Láska je tvůj zdroj ve vztahu už několikrát proběhl, tak opravdu řada z nich se ozvala s tím, že hele, ten můj muž se opravdu chová jinak, nebo na mě ty chlapi najednou nějak jinak reagují, víc mě podporují, víc mi pomáhají, jsou ke mně jemnější. A to v podstatě bylo i to, co jsem si přála, aby ženy zažívaly víc radosti ve svém životě v kontextu toho kontaktu s muži. A ono se to i děje. No a to je v podstatě to, co bych doporučila. Já se znovu ještě vrátím k té otázce, protože ona byla i zažívám horší období života, jsem citově nedostupná. A tak bych tipla, že ta citová nedostupnost je spojená s určitým zraněním, ke kterému došlo dřív v životě, a je důležité, podstatné dovolit si vzít si ten prostor na uzdravení toho zranění. Jo? A když tomu nějakým způsobem porozumíme, zahojíme, pustíme, tak se v nás otevírá nová část, která je připravená jít dál do vztahu s mužem třeba. A nebo do nějaké další životní etapy, do nějakého projektu, do nějakého dobrodružství. A je v pořádku vzít si prostor na oba ty cykly. Jo? Někdy je zkrátka ten cyklus, kdy jdeme ven, kdy tvoříme, kdy jsme otevření, kdy chceme být s ostatními. A pak jsou cykly, kdy se potřebujeme spíš schovat, uzavřít, vyživit sebe sama. A z mého pohledu je důležité chápat, že oba ty cykly jsou součástí našeho života. Pochopitelně, pokud už zjistíme, že jsme 5 let jenom uzavřený, tak to stojí za zamyšlení, ale je v pořádku i vzít si ten prostor, pokud potřebuju, a netlačit na pilu, a nedělat něco na sílu, když to tak uvnitř necítím, a opravdu si dopřát tu výživu pro sebe. A to si myslím, že žena, která se mě ptá, cítí velmi správně, protože se mě ptá i na tu ženskou podporu. A ten ženský kruh je něčím, co nám může významným způsobem pomoct ukotvit se ve vztahu k sobě. Že je to právě to ženské pole, které nám může dopomoct i k tomu, že nějakým způsobem, jak kdyby spočineme, jo, já jsem v pořádku, je to OK, a to zvládnu, a já mám sílu, a já chci žít. A to ženské pole v tomhle může být i velmi, velmi podporující a léčivé. V neposlední řadě třeba právě i skrz zkušenosti, skrz další příběhy prožité těch žen. Příběhy mají obrovskou sílu inspirovat a léčit. A proto i my v rámci tohoto 4-týdenního programu, o kterém mluvím, Láska je tvůj zdroj ve vztahu, máme kromě mých videí, kde dělám vždycky výuku k danému tématu, dávám informace, další video jsou akční kroky, běž a tenhle týden udělej to a to, napiš, zapiš, to a to. A nebudu vám prozrazovat, co je součástí, ale jsou to kroky, které jsou velmi výživné a někdy se objevuje i rezistence, ale pak i sladká odměna, když to uděláte, protože hned vidíte výsledky ve svém životě. A pak jsou tam meditace, prožitky, které vedou k tomu, aby se něco ve vás dalo do pohybu, změnilo, zvědomilo. No a pak je tam i pozvánka sdílet v uzavřené facebookové skupině, určené pouze účastnicím toho kurzu. A musím říct, že ty skupiny, které v souvislosti s těmito kurzy vznikají, jsou velmi hluboké, velmi inspirující, velmi podporující. A
že i na sobě můžete zažít, jak vás právě i ty cizí příběhy inspirují a léčí, a současně i získat podporu od ostatních žen. A nebo v těch skupinách můžete být tiché pozorovatelky a říkat si, wow, to je nádherný, jak ty ostatní ženy sdílejí. Já to jako úplně nedám, ale já jsem tak vděčná za to, že tady ta skupina je. A i to je OK. Takže to bych ti doporučila a já jsem v natáčení těchto videí přestala zmiňovat jména, protože někdy nevím, zda si přejete být zveřejnění nebo nebyli, takže já neříkám jména, nicméně ty, kdo se ptáš, víš, o kom mluvím a ostatní to možná také inspiruje. Takže já bych ti doporučila ze srdce, aby si se zapojila do toho programu a tvoje cesta může začít. Ten kurz je udělaný tak, aby ženy v jakoukoliv denní nebo noční dobu mohly ten kurz sledovat. Není to navázané na nějaké konkrétní vysílání v tolik a tolik hodin. Prostě se podíváte ráno, v poledne, večer, v noci, protože každá z vás má trošku jiný životní styl s dětmi, bez dětí a tak dále. A přístup do toho kurzu vám trvá pak ještě rok, celý další rok. Takže pokud něco nestíháte, zrovna nějaký týden máte plno něčeho jiného, tak se k tomu znovu můžete vracet pak i v průběhu mnoha následujících měsíců a o nic nepřicházíte. Je to zkrátka kurz, který je vytvořený na míru ženám, a na míru ženám, u kterých se toho někdy v životě děje i hodně, na míru ženám, které začínají nějakou další fázi svého života, anebo které cítí, že potřebují udělat nějaké změny v sobě. A pak i v tom vnějšku. Tak, to jsou moje doporučení na konkrétní program, na který se tazatelka ptala. A je to jeden z těch, který probíhá, jak se říká, v pohodlí domova. I když možná to někdy není tak pohodlné, ale to sledování pohodlné je. A zapojování se může přinést hodně, hodně plodů a výsledků. A pak jsou i kurzy, které jsou ještě silnější ve smyslu intenzity, transformace a prožívání. A to je například živý 10-denní výcvik Kortač, kde pracujeme s takzvanou celostní smyslnou masáží. A je to kurz, který je zaměřený na oživení našeho těla, aktivaci našeho těla. A to samozřejmě probouzí náš životní příběh, protože v tom těle my jsme prožívali od zrození přes dětství, dospívání až do současnosti. Takže v tom našem těle jsou zapsané zkušenosti našeho života a díky láskyplnému vědomému doteku se nejenom otevírají prožitky radosti, blaženosti, krásy, ale právě se někdy dají do pohybu i ta témata, která bychom raději z našeho života vyřadili. Ovšem tím, jak se aktivují, tak je prostor je uvolnit a pustit. A tím pádem je tahle práce očistná a současně podporující a pozvedající. Učí nás pracovat vlastní životní silou, učí nás ukotvit se ve svém těle a je to kurz, který už teda naopak od toho prvního vyžaduje vaši vysokou angažovanost v průběhu těch 10 dní, kdy probíhá, protože probíhá fyzicky a prostě si na ně musíte udělat čas a musíte se pro něj rozhodnout a jít. Ale je to kurz, který vám také přinese hodně výsledků, otevře vás sobě sama a otevře vás dalším možnostem ve vašem životě, ať už jsou to pracovní příležitosti, ať už jsou to vztahy, ať už je to žití vašeho poslání. Tak to je to, co bych doporučila ze srdce jako další kroky. A v kontextu práce s tělem by to mohly být i individuální sezení práce s tělem, kdy vy přijdete na masáž. My za tímto účelem máme masážní studio Arkája v Praze, kde najdete úžasné masérky a maséry, které jsem školila na pokročilých profesionálních výcvicích. A tam můžete získat v menší intenzitě, ale také velké hloubce to, co jsem popisovala pro ten 10-denní výcvik. A znovu se vrátím k tomu, čím už jsem začala. Ten kurz pro ženy, který je online, 4-týdenní a současně velmi hluboký, tak hluboký, jak si dovolíte. A z mého pohledu je to zkušenost, o které bych se příliš dlouho nerozhodovala, protože opravdu můžete jenom získat skrz relativně malé časové i finanční nasazení. Pro sebe můžete získat opravdu, opravdu hodně. Láska je tvůj zdroj ve vztahu.
Tak se na vás budu moc těšit a i když se teď nebudete hlásit do žádného kurzu, tak doufám, že i tak pro vás moje povídání bylo inspirující a mohlo vám pomoct trošku porozumět i tomu, jakým způsobem fungujeme a inspirovat se do svého života. Mějte se moc krásně a budu se těšit zase na viděnou.